Existovaly civilizace, které neznaly kolo, ale žádná, která by nevyprávěla příběhy. Knihovna Akademie věd České republiky vyhlašuje literární soutěž. Vaše fantazie a tato rytina. Sedněte, nebo stůjte, nebo si lehněte a napište povídku. Může to být sci-fi, nebo příběh z historie, pohádka, krimi, satyra, cestopis, hrdinský epos, nebo milostná tragédie. Buďte vtipní, drsní, laskaví, ironičtí, nebo všechno dohromady, anebo nic z toho. Je to jenom na vás. U závěrka je 12. prosince. Porota bude nestranná a tři nejlepší budou odměněni. My máme ilustraci, vy máte příběh. Více na ilustory.cz.